namastel vy, tedy zrozenci Velvu, nebo vítejte všichni ti, kteří mají měsíc Velvu nebo ascendent Velvu. Pojďme se podívat na to, co vám přinese rok 2018. Tak, já si tady rozložím karty, abych viděl trošičku silnější obrázek. Zdá se, že počátek roku 2018 je o pozici síly ve vašem životě a o tom, že ve vašem životě má někdo pozici síly vyplývající z postavení, což nemusí být úplně dobře pro vás, protože vás to trošičku tlačí do nevýhodných podmínek, ať už finančních nebo citových. Ale ve výsledku vás to z kraje roku má ještě dovést k nějakému odevzdání minulosti, k produchovnění minulosti. Vyloženě pod těmito dvěma kartami mi chodí, že je potřeba produchovnět materiální bytí. Může tady být pro někoho i zajímavá cesta, na kterých bude mít duchovní zážitky a také je tu cesta, která je spojena s výdělky anebo s velkými výdaji podle toho, jak na tom jste finančně. A v každém případě stresy, které ve vašem životě zbývají a které se tahnou z roku 2017, se zakončí ještě během zimního období. A to díky tomu, že uděláte nějakou volbu, která vás trošičku odstřihne od té minulosti, tak nějak budete do budoucna s chladnější hlavou, víc v souladu se svou vnitřní pravdou. Uvědomíte si, že to místo, kde jste, je vám už nějakým způsobem malé a že potřebujete udělat radikálnější změnu, ale ta radikální změna musí vycházet z vašeho vnitřního přesvědčení, musí tam být pro ní dostatek odvahy a naděje a také nějaký finanční základ. Takže v závislosti na těch financích tu změnu uděláte s tím, že to bude stát hodně vaší energie a je to na hranici fakt vyčerpání a možností, ale pak potom přichází vytoužená rezignace. Ta vytoužená rezignace vyústí v to, že sice tam nebude tak optimistický pohled na svět, ale budete se vlastně rozhodovat na základě informací, které vám přijdou. Také se tu začnou věci sami vyjasňovat a zejména kolem domu, kolem domova jako takového. A zdá se, že i pro svůj domov do jara vlastně zvolíte nějaké jiné místo, anebo budete za domov považovat jiné místo fakticky, že třeba tam, kde jste doma, se už doma cítit nebudete. Když se podívám do letního období, vnímám tady zejména ženu s dítětem, nebo ženu, jakoukoliv ženu se závazkem, pokud jste muž, tak pak samozřejmě jste to vy s dítětem a vice versa. Určité osamocení a takovou citovou ochladlost vůči partnerovi nebo vůči životu jako takovému. Tam ještě musím počítat s tím, že někdo je sám. Ukazuje se tady na nějaké cesty, které jsou spjaté s vyděláváním peněz, s cestami do města, protože město se stává zdrojem inspirace. Je tam takový útok, řekněme, na budoucnost, který vychází z toho, že to máte dobře promyšlené, ale přijde mi, že ten život vás může ještě překvapit v tom, jaké změny přinese. Takže to letní období je sice pod vlivem cest, ale ty změny, které přichází, se dějou právě na cestách. A pozor, na cestách můžete dostat informaci k práci nebo k vaší vlastní osobní cestě jako kariéře. Může tam být přibírání odpovědnosti za něco, co vám tak vyloženě nenáleží, s tím můžou být spjaté určité stresy, ale cítím, že ten hlavní hnací motor je vylepšit svoji finanční situaci. A byť se vám nepodaří všechno udělat tak, jak jste si představovali, zvýší se tím vaše atraktivita pro okolí a pomůže vám to odstřihnout se od takové neúspěšné minulosti. Takže to léto je ve znamení zaměstnání,
jakože je člověk busy, jakože je zaneprázdněný, přeceňování svých schopností, možností, ale vnímám to pořád dobře, že vlastně jde o to ukázat, jaké všechny schopnosti máte. Podzim je pro vás měsícem takového, řekněme, zakončení. Ještě si dovyložím zase karty, abych to viděl v souvislostech. Může tady být na podzim hodně řešení věcí kolem prarodičů. Stařenka mi tady chodí. Nebo babička, protože to máme obecný výklad. A pak ještě postava maminky tady hraje roli. Spíš mi to chodí z partnerovy strany, možná proto ta stařenka. Je tam hledání nějaké cesty pro ní, jako kdyby najednou tu nějakým způsobem byla osamocená. Jsou tady vidět cesty, které se konají jakoby za ní, ale jsou naplněné takovým stresem, protože tam je hodně věcí, které se musí udělat. Je tady nějaká smutná událost, která se může nepřímo týkat té stařenky. Možná to je nějaké rozloučení, poslední rozloučení s někým z vaší širší rodiny nebo z vašeho okolí. Ale říkám, je to takové protchnuté tou stresovou energií, protože je tolik věcí, co se děje. Co se děje v citové oblasti, o tom se ty karty jako detailně nezmiňují, ale hodně věcí budete řešit citově, probíhají změny po pracovní stránce a do toho se dějí věci v rodině. Přičemž vám přijde, že je na to strašně málo času. Když se to tak vezme do důsledku, tak tu jste v pozici takového outsidera, který neumí přiložit ruku k dílu, když je to nejvíc potřeba, ale celé je to protchnuté energií takového dobrodružství ve smyslu, že spoustu věcí vy zařizujete a hodně na dálku, že budete muset mít všech pět pohromadě, aby se věci daly do pořádku. A ještě tady hrají roli nějaké finance, že budete participovat na něčem finančně, aby se to dalo dokončit, nebo aby to dobře dopadlo. Takže z vaší strany tam plynou do nějaké záležitosti finance. Celkově mi tady přijde podzim takový bezútěšný v tom, jestli budu mít vůbec nějaký čas na sebe, ale je zajímavé, že se tady dávají věci do pořádku. Vstupuje sem do hry jakýsi muž, který přikládá ruku k dílu, který se účastní, který vyjednává, dojednává, vstupuje do nepříznivých podmínek, kde jsou nějaké ztráty, možná to je ta spojitost finanční. Může to představovat vašeho partnera nebo někoho na té pozici, kdo z větší části potom převezme odpovědnost za to, co se děje a vlastně aniž by to bylo přímo vázané na něj, tak to celé tak jako uhladí a dá do pořádku. Možná by se to od něj nečekali. Když se podíváme do zimního období, tak je tam velká touha po lásce, která se nerealizuje v partnerství a je to škoda. Je to velká škoda. Ukazuje se tu zase na chybějící, nebo na tvořící se vizi, pardon, na tvořící se vizi ve vašem případě, která má být pod šťastnou hvězdou. Konec konců vize, kterou máte, vám přinese hodně radosti a hodně životních změn a bude v souladu s vámi. Bude pro dobro celku a je ještě zajímavé, že mezi vámi a nějakou jednotkou, rodinou, přátelskou skupinou leží takový podvod, ale mně přijde, že je to teď ve vztahu k těm penězům, o kterých jsme hovořili. Je to podvod, který si můžete nést na svých bedrech ve smyslu, že vám s tím nikdo nepomohl, nikdo neuznal vaši část práce nebo vaši část pomoci. A z nějakého důvodu vy se tu trošičku odkláníte k
a teď zase k figuře otce, která tu může být jenom jako takový zástupce té energie. Může to být v duchu, že si k němu jakoby stěžujete, jak to máte těžký, a cítím tu energii spíš jako ochranu, jako kdyby ta energie otce promlouvala od někud z hůry. A stejně tak mi přijde, že to může být jakýkoliv mrtvý předek mužského pokolení, který vám sesílá ochranu do téhle situace, že vám vlastně v tom pomohl, a vy si to musíte uvědomit a tam vlastně posílat díky. Ten rok se tady zavírá v takové pochmurné náladě, ale vede ve výsledku k uvolnění, ke vzkříšení, že ta zima pro vás bude vlastně takovým povstáním z popela, protože se tady ukazuje, že směřujete za svým cílem, snažíte se, aby to, co se děje v rámci možností, se dělo dál anebo v lepších intencích. A je tady i nějaké vítání lidí do svého kruhu a zejména muže, který vám možná kdysi udělal nějakou újmu nebo udělal újmu v tomhle roce, ale ono se to víceméně promění, očistí. Je to pod ochranou archanděla Michaela. Tak, podíváme se, co anděle hvězdného Avalonu. Cebiel, což je kousnutí inspirací, to, co se děje, je tvou odpovědností, a to je to, co mi z těch karet přijde, že vlastně vy byste se určité odpovědnosti vzdát mohli, ale víte, že nemůžete, že tam je nějaký vnitřní závazek vůči té mužské energii nebo vůči mužskému pokolení. Nemusí to být přímo váš závazek, ale cítíte odpovědnost za to svoje pokolení. Pak jsou tu nečekané události, realizace plánů, to je to, co cítím v tomto, jak jsem říkal, že je tam realizace vaší vize. Kousnutí inspirací nepříjemné, ale obohacující, proto mi přijde, že vlastně to mělo trošku takovou těžší energii, ale přijde mi, že z toho vyjdete se ctí. Působící energie z hůry, temná noc, to mi přijde, že je v souladu s tím výkladem, dole krutý mráz, to je to, co prožíváte, bílý strom stále stojí, což mi přijde, že je kvalita té zimy, a víra, a zase se vrátím k těmto dvou kartám, je to, co vás bude držet nad vodou a co vám bude pomáhat. Takže zapálte svíčku svým mrtvým, poděkujte jim za ochranu a věřte, že to dobře dopadne. Toto je zkouška, rok 2019 by pro vás mohl být velmi dobrý, protože se tady splácí trošku něco karmicky. No a my se uvidíme buď v příštím taroskopu na rok 2019, anebo kdykoliv na mém YouTube kanále během roku. Mějte se krásně. Namaste. Thank you.